Událost, na kterou jsme se těšili minimálně rok, je za náma. To, jak se blížila, tak my jsme se o tom bavili v minulém podcastu s Kubou, tak jsem to prožíval, těšil jsem se, ten okamžik jako pomalu přicházel a pak najednou blik ráno, tři hodiny ráno, rychle na výstaviště, tam čtyři hodiny ráno, postavená stage, teď to jako nějak jako vžum a najednou už je si prostě ta akce za náma. Uteklo se strašně ten jeden den, utek strašně rychle. Jak jsi to vnímal, Davide, ty, ten letošní Escape 6 Meet? No, vnímal jsem ho úplně stejně rychle, jako jsi ho vnímal ty. A pro mě to letos bylo zajímavé v jedné věci. Já skutečně to mám tak, že jak se blíží nějaká opravdu naše akce, kterou my jako pořádáme, nebo se není nějakou velkou mírou podílíme, tak u mě s blížícím se datem té akce roste Takový jako stres. Příjemný, ale stres. Ale to jsem to měl jinak. Možná je to daný uh, tím, že jsme byli zpátky v Letňanech, tím, že byla prostě vize toho, že nám vyjde krásný počasí. Ale u mě najednou nevyhrával ten příjemný stres, ale u mě vyhrávalo fakt, to, že já jsem se strašně těšil. A fakt jsem byl jako moc rád že v sobotu Escape 6 mít už konečně přišel, protože víc toho natěšení už bych nebyl schopný pojmout. Já byl opravdu úplně na vrcholu blaha a já jsem v podstatě nespal den tím, protože fakt jsem se těšil. Já jsem se na ten letošní ročník těšil, že to bude znít jako co jiného můžu říct, ale já jsem se na ně fakt těšil nejvíc ze všech předchozích, protože jsme měli prostě přichystaných spoustu věcí, Zajímavý program, větší stage než, než, v minulosti, opět jako vždycky, prostě pořád jako to rostlo. Samozřejmě ta předpověď počasí, jako to bylo takové, jako že mělo být příjemně, pak najednou to šlo až prostě do nějakých extrémních teplot, ale věděli jsme, že v podstatě je jistota, že nepřijde letos déšť. A samozřejmě, co já bych zdůraznil, že jsem se samozřejmě i těšil na ty reakce na naše Lambo, který bylo představený my jsme se z toho udělali takovou jako třešničku na dortu, ať už jste to vnímali jakkoliv vy, tak my jsme si řekli, že auto po vobutí kol schováme tady u nás a že ho neukážeme nikomu, nezveřejnili jsme fotku, nezveřejnili jsme žádnou, až na nějaký rozmazaný lákadla. A tak jsem se i na to těšil, na reakci lidí. A já teďka možná vnímal, já nechci mluvit úplně za sebe, protože aby to bylo takový nestraný, vnímal ty si reakce, jaký na Lambo byly, jak to lidi vnímali, když ho poprvé měli možnost vidět na nových kolech? Ale já jsem je vnímal celý den. Já jsem vlastně půl dne jsem strávil jako už tradičně, tím, že jsem vítal návštěvníky srazu na bráně a směroval jsem je tam, kde jsem jako tušil, že bude tak zhruba buď to volné místo, nebo další auta třeba jejich typů, aby prostě byly tak jako pospolu. A samozřejmě ty lidi se postupně jako na tu bránu vraceli, protože spousta z nich jsou moji nějaký známí kamarádi a podobně. A jako všichni chodili s tím, ale to Lambo, to je fakt jako, to se Luděk zbláznilo, to je nesmysl, to je boží. Ale fakt ty reakce byly. A musím říct, jakože, Hele, ty to neuslyšíš rád. Já vím, že ty máš rád ten, ten rozpor. Já jsem neslyšel, že by mě někdo řekl, že to je hnusný. Eh, tohle, tohle je, je, no, my jsme se o tom bavili spolu a Shodli jsme se na tom, že když by si to někdo myslel, tak by diplomaticky radši neříkal nic. Takže já si myslím, že divil bych se, a možná by mě to až, jak si řekl správně, trošku zklamalo, kdyby to sklízelo jenom ty pozitivní reakce, protože mám přesně, jak si řekl, jak jsi mi podsunul, tak já mám rád ty kontroverze a ty, ty rozdíly v tom, že to někdo vnímá prostě, že to je super a samozřejmě vždycky se stane, že to nikomu nelíbí. Pardon, <laughs> a teďka samozřejmě jsem to vnímal, takže samozřejmě jsem viděl lidi, jak se auto fotí a jak ho, jak se ho prohlížej. i jak vlastně prostě za mnou opravdu lidi chodili a chválili to, tak to bylo až opravdu zvláštní a neuvěřitelný. A já si zatím samozřejmě stojím za tou kombinaci. Já jsem říkal, už tenkrát jsme rozbalovali, rozbalovali kola, když přišli. Možná už jsem to říkal dokonce, když jsme vybírali ty kola, to byl náš vlastně první, úplně první podcast když jsme seděli u počítače a vybírali jsme kola na Lambo a já jsem říkal, že k té fialové barvě z mýho, podle mýho názoru musí přijít nějaká kontrastní a výrazná barva. A, a obecně i to auto jako takový se zaslouží tu výraznou barvu. Je to auto, který má poutat pozornost, který samo o sobě je prostě jako výrazný a ty černé kola na tom jsem prostě, i přesto, že pomalinku začínám chápat auta s černýma kolama a řekl bych, že už bych jako dokázal i říct, že některým to opravdu sluší a že to je hezký, tak na tom lambu mi přijde. A, a vůbec a supersporty, velice často ty černé kola mají z na třeba M4 bavoráky, prostě tam se dávají černý kola a mně přijde, že to je škoda zase, nebo možná už je toho moc. Jako a a to stojím se zatím a jsem rád, že to naprostá většina, ne, ne -li všichni lidi ocenili, ale... Určitě by se našel, já to, bych, to bych se vsadil, napište nám do komentáře, prostě určitě se najde někdo z vás, kdo řekne, že ty kola na tom byly, ty originální kola černý třeba, že byly hezčí, ale uh, to jako by bylo naprosto v pořádku, že každý má právo prostě si udělat vlastní názor. Ale jako jo, tohle to bylo určitě jedna, jedna, z těch věcí, proč já jsem se těšil prostě na ty reakce. A my jsme i na pódium mluvili uh, dlouho o tom, když jsme měli prostor právě vlastně, uh, uh, mluvili jsme o tom, jak to probíhalo, uh, ten výběr, rozměry, jak to probíhalo při montáži. Máme video z montáže samozřejmě. A ještě bych se k tomu chtěl vrátit a natočit vlog na tohle téma. Ještě to celý schrnout, protože teďka v podcastu určitě nemáme prostor tady mluvit jenom o kolech na Lambo a vůbec jak probíhala montáž a výběr rozměrů. Takže k tomu se ještě určitě vrátím. Jednoznačně. Ale pro mě Lambo osobně, já třeba ti řeknu, jak jsem to vnímal já, jo. Vyřešili jsme kola, dobrý, byl jsem hrozně zvědavý, samozřejmě, jak to dopadne, jestli to na tom autě bude sedět, nebude sedět. Když ty kola přišly, tak to bylo, hele, jsou krásný a chyběla mi tam taková ta třešnička na dortu. Víš, co byla pro mě ta třešnička na dortu? Když jsem to viděl v obutí na tom autě, ten center lock, ten prostě, ten ty kola dodělal. A pro mě Lambo je by auto, který se tady objevilo někde z Miami, to je prostě přesně ten styl prostě toho majamského tuningu. hele, za mě bomba. Takže jasně, lidi si to užili a i to sluníčko přálo. Tím, jak prostě, jaký bylo počasí na tom srazu, tak samozřejmě ta barva i těch kol, i toho auta, prostě to zářilo. Byla to hvězda srazu, jednoznačně. Já vám, že fakt poslední detail k klambu, tak my jsme vlastně o dva se, mezi i sebou jsme se bavili a já i zase předchozím podcastu jsem to zmínil, že ten centerlock, který je originál černý, tak jsem měl hrozný strach, že to bude naopak ne ta třešnička na dotu v pozitivním slova smyslu, ale ten zabiják těch kol. Že prostě na, tom, na těch zlatých kolech najednou bude černá středová matice. A mu, musím říct, že teda mě to překvapilo, že my jsme se pak na tom shodli hned po té montáži, no přece byl u toho, u té montáže, že jo, budeš vidět určitě na, nebo seš, vidět, seš vidět na videu z montáže, Je, že jsme tady ten okamžik společně prožívali. A vlastně, když se tam dala, tak já říkám úplně Cože já jsem měl nějaké pochybnosti a dokud jsem to neviděl, tak jsem tomu nevěřil, že to k tomu bude dokonale sedět. A prostě teďka zpětně úplně pouštím z hlavy jakýkoliv nápady o tom lakovat středovou matici do zlatého odstínu, aby to ladilo. To by naopak by to bylo prostě na škodu, Že tohle je jako, hele, já jsem říkal, já nechci nás, někdy, někdy mám jako pocit, že nás schodím, že jsme firma, prostě děláme to prostě jako spoustu let, radíme našim zákazníkům, a pak sami přiznáme, že jsme z něčeho byli překvapení. My bychom měli být ty profesionálové, kteří přesně vědějí, co je čeká a jak to bude vypadat. Ale prostě já si myslím, že tohle je jako taky správně. To je prostě o ale, tom, že. Ale musíš to vnímat tak, že na nás je vlastně kladený v tomto smyslu obrovský tlak. Jo? My, naopak, my tím, že jsme jako ti profesionálové, vlastně my to děláme už přes 20 let, tak u nás se očekává, že my prostě nemůžeme šlápnout vedle. A o to tím spíš, jak se jako blíží ten okamžik toho, kdy se to má jako lámat, tak samozřejmě to je obrovský tlak, protože kdyby to bylo špatně, no, tak si představ, co by to znamenalo. Tak ty, hlavně ty rozměry, já říkám, o tom, co se nechci, sledujte nás na YouTubeu dál, protože to musí natočit opravdu samostatný vlog, protože ty rozměry, to je prostě taky, jo. To, je, to, bylo něco, jak jsme se bavili o tom, že to se, to se úplně vymykalo veškerým aplikacím, které byly k dispozici, který byly prostě, na, který jiný úpravci na to, na to auto dávají, protože extrémní snížení, že jo? protože prostě natáčecí zadní náprava, která není na všech hurakánech, samozřejmě na těch hurakánech Evo už je a my jsme se čerpali prostě z aplikací, ale nedalo se z ničeho v podstatě se odrazit. Samozřejmě a chtěli jsme to mít v extrémní, no, Říkám, tohle nám je samozřejmě téma. A zpátky k Escape 6 jako takovýmu. Samozřejmě i ty vlastně, ale já vím, že ty jsi byl už na akcích, ale i když to řeknu za Escape 6 Me, tak i Supra měla premiéru. Na, to byl SK, první Escape 6 mít, na kterém byla Supra. Vnímá se i tam nějaký jako, jako zájem, že, jsi, že, se tam vlastně vytvořila taková řada těch japonských aut vedle Supra, to začínalo. Tak tam měl jsi nějaký rozhovory prostě s návštěvníkama, s fanouškama? Já jsem se bavil s návštěvníkama a fanouškama nechci říct, že mě překvapil ten zájem, ale taky jako spousta lidí si to fotila. Bylo vidět, že Supra, samozřejmě Lambo je hypersport pro spoustu lidí jako auto z plagátu, ale Supra, i já jsem ji tak jako vnímal, opravdu jako lidi se s ní běžně na silnici nepotkají. Dokonce tam byli lidi, kteří se ptali, co to je vlastně za auto, což mě vždycky <laughs> hrozně pobaví, že ano, jasně vidíš snak Toyoty, ale no. pomalu se člověku nese věřit, že to je Toyota, protože prostě model Supra lidi neznají častokrát. Takže i já jsem teda sklízel příjemný reakce, musím říct. Samozřejmě zaznělo někde v opodál, hele, BMW, ale to prostě už je takový úděl tohohle toho auta, takže tam to asi jiný nebude. Ale jak říkáš, já jsem v podstatě se Suprou navštívil nějaký akcičky, ale to byly opravdu spíš takový jako komornější srazy. Nic velkého, na žádným velkým srazu jsem se Suprou nebyl a jsem taky moc rád, že jsem si vlastně první takovýhle opravdu jako open, prostě otevřený, veliký sraz užil na Escape 6 mítů, a, a, bylo to, jako, musím říct, že bomba. A zase, vrátím se k tomu počasí, jak prostě zářilo to sluníčko opravdu jako z plných sil, tak ta bílá barva, ty, ta tam na mě jenom zářila, že mě z toho pálili oči celý den. Je pravda, že i fialová barva na lambu se krásně projevila a taky, taky budila. A tak ono samozřejmě, jako, pojďme, to, pojď schrnout. Já zkusím vyjmenovat všechno, už jako, aby jsme uzavřeli teďka, co se týče tohohle, podcastu téma Escape 6 Meet, protože je video, na který se můžete podívat, kde uvidíte prostě, jak to tam vypadalo, takže když to jenom slovně teka, heslovitě schrneme, takže krásný počasí, mega teda, bez deště, až vedro v odpoledních hodinách prostě, e, pořád oproti neděli teda to bylo lepší, ale prostě i ta sobota byla docela rozpálená, e, Super super návštěvnost, kdy jsme měli ještě zvětšenou plochu oproti minulým letům a prostě ta plocha se naplnila. Krásný auta samozřejmě. To, se, to, to, to jsme možná, jako bych chtěl zúraznit, že to je stejně to hlavní, proč byste měli přijet na Escape, smít, protože vlastně tam budete vy, tam ukážete svoje auto a stejně tak tam bude spousta stejných bláznů, jako jste vy sami a e, zase vyudíte jejich auta, můžete se o tom popovídat. To je účel, to je, to je, to je, to je princip prostě za mě srazů. Proto, proto, proto ty srazy jsou. Bych nerad jenom strhával pozornost, jako pořád jenom na nás, samozřejmě. Ano, kluci a holka tentokrát se Skate 6 tam byly taky, takže určitě na pódiu program, soutěže. Po, klidně mě zkoč do řeči. Co ok. Je, co je... Hele mě určitě třeba, co mě hned bylo do očí, už když to ráno kluci stavili, tak samozřejmě to veliký nový pódium, který jsme si jako vysnili a vymysleli, který vypadalo bombasticky a bylo skvěle vymyšlené, že bylo tentokrát zastřešený a to pomohlo i proti tomu sluníčku. Takže všichni, kdo se jako chtěli s náma popovídat na pódiu, tak měli tu možnost se i na chvíli schovat před tím sluníčkem. Já bych určitě vypíchnul i několik návštěvníků zahraničních, protože víme, že tam byly auta, které přijeli z Německa, přijeli z Maďarska, takže i toho si samozřejmě ceníme. A i zpětně jsme měli reakce vlastně od kluku za zahraničí, že absolutně prostě byli šťastní, že absolvovali tu cestu a byli hrozně spokojení s tím, jak byli přivítaní na tom srazu, že se tam cítili jako doma, hrozně si to užili, takže to je za mě jako obrovský bonus. To velké místo, prostě to parkoviště, to, že se podařilo i potom navýšení té kapacity, tak ho v podstatě naplnit, takže hele, za mě opravdu spousta, spousta super věcí. Já jsem si strašně užil, hrozně baví nová kategorie, nebo respektive naše nový poháry, který jsme si vymysleli, kdy jsme absolutně nezávislí jeden na druhém. Nemusíme se na tom shodnout ani s Kubou, ani já s tebou. Můžu si dát prostě svoji divokou kartu nějakému svýmu koni. Takže to je určitě věc, která si myslím, že se nám jako jednoznačně osvědčila a to je takový jako hrozně svobodný pohárek. No a myslím si, že se i docela dobře dařilo, ať už to probíhalo své pomoc, jako když to řeknu samo o sobě, na tom place, to, jak se ty auta podobných kategorií pod, jako si zvážili k sobě, že opravdu tam byly jako skupinky krásných aut, podobně upravených, podobného stylu, tak to se mi jako líbí. A bylo to fakt pestrý od starých kousků, prostě od nějakých starých kedin, brouk a podobně, přes prostě americkou scénu, japonskou scénu, až po ty nejmodernější auta, takže já jsem byl jako maximálně spokojený. Mně se líbí, jak jsi říkal, mně před podcastem, a teď to řekl trošku jinak, že vlastně jsme měli reakce i od zahraničních návštěvníků, že se tam cítili jako doma, ale ono ve skutečnosti se tam cítili ještě líp, než, ještě líp doma. než doma. Že vlastně Je ta atmosféra tak. byla ještě lepší, než, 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 když jsou... když psal kluk z Německa, že jo? Ten, ten, doslova napsal, že, v tom, že u něj jako v Německu už jsou ty pořadatelé občas až jako na myšlení, že, že hodně si tam jako vybírá a ne, ne komentujou úplně hezky některé auta, byť není důvod prostě být jako v tomhle tom smyslu nějakým způsobem handlivý, tak on opravdu přijel s upraveným autem a my jsme ho tady přivítali s otevřenou náručí, samozřejmě jako všechny ostatní upravené auta. Já si myslím, že to je taková, takový, taková pozvánka pro vás, který jste letošní ročník z nějakého důvodu nezvládli, abyste přijeli na příští, protože máme téměř už s jistotou, s velkou pravděpodobností se uskuteční na stejném místě v podobném termínu příští rok. Escape 6 budeme se snažit ten termín vám říct co nejdřív, abyste si mohli ho zarezervovat ve svých kalendářích, takže to jako budeme určitě pokračovat. A podívejte se na video z akce, podívejte si vlastní obrázek o tom, jaký to bylo a my se teďka vrhneme na další téma, nebo vlastně budeme okay, jako v tom srazeném tématu pokračovat, ale my jsme úplně shodou náhod. Ani nevím, jak se to stalo. Včera jsme se spolu dívali na nějaké fotky historické a chtěli jsme si jako trošku uvolněně, než aby jsme tady jenom hodnotili náš vlastní sas, protože ten byste měli hlavně zhodnotit vy za nás, protože záleží na tom, jak se líbil vám, než z té naší strany těch pořadatelů to vždycky samozřejmě vidíme, nebo se snažíme vidět. I když, já bych řekl, my jsme poměrně i kritický, takže se snažíme taky, pokud něco nám se zdá, že by se ještě vylepšit, tak na tom zapracujeme. Ale to si posuňte hlavně vy sami a klidně zase budeme rádi, když nám napíšete, ať už do příspěvku nebo na Instagramu, nebo právě třeba přímo na událost ještě zpětně na tu letošní, jak se vám tam líbilo, posněte fotky, prostě dejte nám zpětnou vazbu i třeba právě klidně můžete skritizovat něco, co bychom mohli příští, v příštích ročnících vylepšit. Ale pojďme se bavit vůbec o srazech obecně. No vlastně už nakousli, proč vlastně srazy jsou. A vzal bych to teďka úplně všechno. Myslím si, že to je to uvolněný téma, který máte rádi na našich podcastech, protože se budeme se teďka odpoutat právě a budeme moc i třeba kritizovat, protože vlastně, a mám, já mám co, já už mám na jazyku, co bych třeba na některých akcích chtěl skritizovat a to myslím si, že takový to, to, je to, to základní, základní kámen toho našeho podcastu, že teď se můžeme do toho teprve pořádně pustit a nemusíme chodit Uh, m, okolo, jak, o uh, pošpičkách okolo nějaký naší akce, aby jsme neřekli něco, aby se si pak neřekli, no jo, oni si chválí svoji akci, že jo, a, a zároveň si svoji akci neskritizují. Takže, jestli řekl správně, řekni to ještě jednou. Proč vlastně vznikly tuning akce, tuning srazy, proč vlastně, uh, jak, jak, to začalo a vlastně proč jsme, nebo proč vlastně na tuning srazy jezdíme? Je to jednoznačně, protože tuning je pro nás vášeň a koníček a pro spoustu z nás i smysl života a pro nás osobně samozřejmě i práce. Ale jednoznačně, co chceme, tak uh, chceme se podělit o to, co jsme my na autě dělali a udělali a udělat chceme. Chceme nazbírat inspiraci od těch ostatních a chceme vidět, jak to dělají ty ostatní. Takže za mě je to o tom opravdu se setkávat, o těch autech si popovídat úplně v klidu a samozřejmě máš v podstatě jistotu, že potkáváš lidi, kteří jsou na tom e, mentálně rozpoložením úplně stejně jako ty, takže se nemusíš bát říct, že si meješ škola šestkrát do týdne, protože oni to mají pravděpodobně úplně stejně. A prostě s takovýmhle lidma je samozřejmě jako radost si popovídat. A musím říct, že spoustu z nich třeba člověk nemá možnost výdat až tak často. A proto ten pro nás jako tuningový sraz je perfektní příležitost, kdy vlastně z celých jako český, slovenský a ostatních republik ty lidi sjedou prostě na jedno místo a je super je vidět, ať jsou odkudkoliv, ať upravují jakýkoliv auta. O tom prostě ty setkání jsou, aby to bylo v té pohodové atmosféře, abyste si řekli, co je novýho v životě a co je novýho na autech. No, Přesně tak, jako prostě setkat se se stejnýma bláznama, ty jsi to řek. A já si pamatuju, že v České republice začínali tuning srazy, asi si fakt myslím, že to byly jedny z prvních, kdy vlastně, no, třeba zase vy budete vědět ještě víc než já, vy co se na nás díváte teďka, ale já si vlastně pamatuju asi, jako byly první sraz, na kterých já jsem byl, protože jsem měl Volkswagen, Volkswagen, nebo prostě měl jsem Golfa, tak byl v, v, Volkswagen klub, nebo VW klub možná správně, a jeho předseda Robert, který ho opět zdravíme, už ne, po poprvé z našeho podcastu, tak vlastně pořádal srazy takový menší v Senohrabech. Nevím, jestli tam někdy byl, David, v Senohrabech. Já jsem v Senohrabě nestihl, ale do mám z toho srazu samolepku doma. A to byl jaký malý srazíky vlastně na takovém parkovišti v odstavným, asi, nevím, jestli to bylo jenom pro osobáky, nebo původně určený pro kamiony, ale to takový jako větší parkoviště. Kousek od Prahy vlastně, tak na Benešovský si myslím, že to bylo, jestli to říkám správně. A to byly takový první srazy, kde se sjelo třeba podle mě, to bych to nedal teďka jako skritizoval nebo jako schodil, ale třeba 20-30 aut bych si tak typoval, ale prostě tenkrát jako by to byly úplný začátky, kdy vlastně tam přijeli jenom ty majitele, nestalo se, že by se tam někdo přišel podívat, jako teďka na těch současných srazech často přijdou lidi jenom obdivovat ty auta, aniž by třeba sami upravený auto měli. A ty potom pak se pořádal větší VW sraz, který byl tuším někde a Liberec? Ne. Chomutov? Chomutov, myslím. Já nevím, prostě takhle, tak jako by. Omlouvám se za to, že takhle ty města motám dohromady, ale prostě si nemůžu vybavit to konkrétní myslím, že to bylo v Chomutově. A tam mám nějaký fotky už tam tu. A to už byl takový větší sráz. Jako. A tím to začalo, pak byly, pak byly srazy v Brně, a to určitě už pamatuješ. To už pamatuju. Na okruhu v Brně prostě srazí, kde. A to byl mě úplně. Jako asi na těch, jako mě úplně, se to, ve mně, jako, to bylo něco zažít úplně neskutečného, prostě tam přijet. To byla prostě fakt jako přehlídka, prostě upravených v té době, prostě, já nevím, jak připomenout ten tuning, jak vypadal. Dokázal byste to nějak jako vyspecifikovat, jako ty prodloužený kapoty prostě. A... Hele, já samozřejmě jedna věc je ten styl toho tuningu. Já bych to specifikoval, že tehdy to bylo hodně o tom, co si člověk dokázal udělat sám. Jo, ať už to udělal sám, nebo to udělal jeho strejda, nebo nějaký kamarád, ale opravdu ty lidi jako pracovali vlastníma rukama na těch autech, protože v té době jako reálně koupit jako tuningový díl nebylo až tak jednoduchý. Tuningových firm tady bylo, že by se napočítal na prstech ruky a samozřejmě i ty jejich možnosti byly omezené. Zboží se procelívalo i z Německa, vode jo. internetové obchody neexistovaly, takže samozřejmě nic jako Facebooky, Instagramy, takže je samozřejmě inspirace a podobně. Ve v podstatě ty lidi na tom autě dělali jenom to, co je samotný napadlo a to, co oni samotní byli jako schopní na tom autě si udělat. Takže když se potom ty lidi sjeli vlastně na to jedno místo, tak to bylo jako kdyby se na, na jednom místě objevil Instagram a ty si chodil po těch autech v reálném jako světě a najednou si říkal, no jo, teď já můžu udělat tohle, ježiš, ona existuje i takováhle barva, ty kde sehnal ty kola, jo, prostě úplně jako dneska to člověku přijde, hele vidíš Lambo v Liberty Volku a prostě skoro nad tím člověk mávne rukou, protože to je dneska normální to vidět. Ale tehdy si viděl zamračenou kapotu prostě na trojkovém golfu a byl si z toho unešený a všechno těch výjemů na tebe bylo strašně moc. Jasně na, já jsem říct, já ti úplně do řeči a říct na kadetu. <laughs> na kadetu, Op jasně. Opel kadet, tyjo. a to byla, ale to byl prostě jeden z těch, jako, to byla jedna, tak, jedna z těch tuningových kár, které v té době prostě byly. Opel Kalibra prostě. <laughs> tyjo, takový to, taky měli připomenout, teďka nás sledujete vy, který prostě, uh, ty auta jste nikdy na vlastní oči ani nemohli zavědět, že opel, kdo ty viděl lidi Opel, kadet, ty jo. No ale jestli chceš, můžeš ho i teď, protože já třeba zdravím Mišáka Bartéze a ten ho má do dneška schovaný v garáži v tom svém stavu, jaký prostě vlastně v těch 90. nebo začátkem hmm. milénia tak jezdil po srazech. Tak v tom stavu ho má zakonzervovaný. Mohli bychom vymenovat takhle pár lidí, který vlastně známe z té doby, protože já třeba uh, David Friedman. Jasně, a jeho Felda. Když si nás Davide sleduješ, tak tě hrozně moc zdravím, protože jsme se i bavili tenkrát o tom, že by nám David někdy tu Feldu, že by ji vytáhnul kvůli nám z garáže, naložil by na vlek a že by nám ji i teďka, jako to bylo už před lety, nevím, jak je to teď, ale vím, že ji prostě má pořád v tom stavu, kterým byla a to bylo prostě, to bylo jako to bylo jako vrchol toho, co se v té době dalo udělat, protože to bylo prostě exteriér, samozřejmě kola, mm, jako, ale v té době prostě jako to byly RH, turba, tuším, že na tom no, autě podmínu, jsou. hlavně Na Felici 18, jestli se nepletu, prostě to bylo úplně celý, to auto bylo No. rozřezaný, v podstatě přestavený do kitkáru, no. ale v krásném laku. Jako Ozvučení od Sony Explod, že jo? jo Tenkrát jo, jo. jako v podstatě jako by showcar Sony. No, ve spolupráci oficiální, ve spolupráci nebo aspoň minimálně jako by s dis, dis, distributorem hmm. Sony. A to prostě, to mě nějak napadlo. Vymenoval bych, vzpomněl bych se ještě na nějaký lidi, kteří mají auto, ještě v nějak, jako třeba, že to jako já třeba už z té doby e, golfa, že ho jsem prodal a vlastně jako by tu vzpomínku už bohužel nemám, ale mít doma v garáži a těch lidí bude spousta, spousta z vás, já věřím tomu, že spousta z vás, kteří prostě jezdili po těch srazech někde po těch brněnských okruzích, okruzích, kde ty sraze byly, samozřejmě, jenom abych to upřesnil, třeba kdo nevíte, tak ty srazy se nekonaly přímo na okruhu, ale byly jako v tom zázemí na parkovišti okruhu ale na tom vnitřním jako. Mm -hmm. Plus uh, myslím si, že i v Depech byly uh, auta, ale samozřejmě na okruhu přímo žádný auta nestály, tam, se i, tam byly i nějaké volné jízdy, no. tuším. Ale když si že třeba Martin Koblížek, tak ten, jestli se nepletu, jestli, ta, který jeho má do dneška jo, a jezdil s ním, sami jsme na to koukali na ty fotky, že vlastně v těch, na těch historických no. srazech po Německu, tak on už tím autem jezdil. To je prostě, když si vzpomenu, to už je třeba pozdější trošku doba, ale Kubařák, který měl vlastně Leona tehdy v Měňavce a tak to, to, byly prostě šílený jako úpravy, tehdy to auto bylo prostě na špičce své scény tady i v zahraničí a jestli se nepletu, nevím zase, jestli do dneška, ale on ho měl, nebo možná ještě furt má, protože samozřejmě jako takovýhle auto je ti líto rozřezat a někam zahodit, aby ho od tebe někdo koupil, dneska už to prostě samozřejmě se všechno dělá trošičku jinak a On si ho radši nechal, než aby prostě ho dal někomu do cizích rukou. tak já lituju teďka samozřejmě toho, kdybych měl teďka trojku golfa, jako tenkrát v garáži, tak bych byl prostě na to auto strašně hrdý a nadšený. Ale ten vím, že určitě už jako naposledy jsem ho viděl před ani ne tolika lety, jako už jenom v podstatě karosery předělanou na sprinty, takže to auto už skutečně jako neexistuje, už hmm. všechno jako je v z něj venku. Uh, prostě to, ten, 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 třeba se jako vypařil, zmizel, ale spousta těch aut asi pokud si ho nechal ten majitel sám, tak si myslím, že ty oto už nedopadly dobře. Ale pokud jako jste, bylo to vaše auto a vy ho máte doma pořád v garáži, no tak to tam máte prostě v tom stavu. Ale jako to byl prostě, ta doba byla úplně neskutečná, ty, uh, říkám, teď ty srazy ve mě úplně budily, já jsem úplně já mu to přirovnat, ale prostě jsem se blížil na ten sraz, jsem přicházel potom jakoby, a teď jsem šel od jednoho auta k druhému, tak já jsem byl úplně vnitřně jako rozklepaný a opravdu jsem to prožíval úplně jinak už než teď. Je to možná škoda, jo, ale prostě ty první srazy, které člověk zažíval, tak byly úplně jako ty auta vidět a vůbec jako vidět, co se s nimi dá udělat, prostě to jako tomu dalo nějaký směr a potom ten se samozřejmě vyvíjí až do dneška a, ty, a právě k tomu jsem se k pak se dostal, můžeme vrátit k těm českým srazům, ale pak v té době, když to tady jako se odstartovalo a těch srazů, ty lidi byli hladoví, tak začaly vyrážet do, ně, do zahraničí a hlavně do Německa v té době. Tak. A my jsme včera koukali na fotky z Baucenu třeba. To zase, všichni z vás, kteří jste prostě jako věkově, tak na tom jako my, že znáte prostě tady ty srazy, vzpomínáte si na ty začátky, jak to tady opravdu bylo, tak musíte, museli, museli jste v Baucenu někdy být. Samozřejmě i Word jakoby je u z těch dob, že jo, ten má historii obrovskou. Je je, samozřejmě. Takže tam jako tak, taky v té době prostě jsem samozřejmě jel se podívat a zase to bylo ještě v té době, kdy to bylo, když já jsem byl poprvé, tak to byly ještě pořád ty začátky a přemýšlím, co bylo tenkrát jako Za aktuální model třeba golfa, to byla asi trojka ještě pořád. Jakoby. No, já si pamatuju, když vlastně třeba Robert zase, když ho zmíním, tak když jezdil, tak hrozně jsme vzpomínali, že čtyřka golf byl tehdy úplně prostě funglovka hmm. a samozřejmě už v té době tam prostě ta čtyřka jezdila upravena. Hmm. Přesně 18 RH, složená na zemi, jo, muziku udělanou, takže jasně úplně nový auto, dneska to zní jako směšně jo, čtyřka golf, ale tehdy to fakt bylo prostě drahý nový auto, který si mohl dovolit jako někdo jenom. A jako, přes, teďka, a, jako teďka, jako prostě. Přesně, no, přesně. Jo, kolik dneska vidíš a, na srazu upravených a, a. osmiček golfů, tak to stejný bylo tehdy, že jo, ve Wortu, nebo kdekoliv jinde, jak říkáš, že jo, Baucen, uh, jezdilo se do Kaunicu, jezdili jsme na, na Lausits a podobně, prostě tyhle ty akce. To bylo prostě mega. Já si nespomenu teďka právě byl Baucen a ještě jedno místo, jak říkáš. A to si jako už ani nespomínám, ale ten Baucen. Pojďme to, pojďme jako vyspecifikovat, jak ty německé srazy vypadaly. Jak říkám, já jsem našel galerii fotek. Možná bychom mohli zase z té galerie něco dát, až budeme dávat na Instagram příspěvek, že máme nový podcast, uh -huh. tak bychom mohli dát listovací albíčko. Jo, jo, jo. Protože tam právě jsme se bavili o tom, jak vlastně ty Němci si toho jakoby, to teďka řeknu za sebe, jo? Jakoby, že si vlastně těch tuning srazu ani takhle nevážili, protože přesně oni spíš to měli jako takovou zábavu, že právě přesně pick-up, nějaký bazének naložený, prostě lahev piva. Teďka deset lidí tam sedělo na té korbě. A právě, jak jsem říkal, že se něco bych třeba i skritizoval na těch akcích, tak oni tam byli, většina aut nestála na, na ploše betonový nebo padelový ale spousta, že to byly obrovský, ty zase byly prostě obrovský. Ty jsi řekl, řekni to za sebe, jak, jak byly velký, že se to v podstatě nedalo za ten den všechno ani Nešlo, vidět. nešlo. My takhle třeba o tom mluvíme dneska na Sima Show, ale opravdu Baucen v porovnání i třeba s takovými výstavami byl opravdu tak obrovský, že ty si šel, dobře, prošel si tu betonovou část, prošel si kus třeba té trávy a pak už se zvotáčel, protože už si nemohl prostě, to, nešlo dál, takže si se vracel zpátky si propití, dát si párek nebo něco, ale prostě v životě, já nevěřím tomu, nevěřím, že je na světě někdo, kdo viděl všechny auta, které navštívili Boucen. Nikdy prostě, never, to nejde. To... a já jsem právě mluvil o tom, jak uh, tam byly právě na té na travnaté ploše, byly prostě jako větý v trávě cestičky, že jo, koleje v podstatě, a i v tom se potom začalo za strašně prášit v průběhu dne, když bylo hezky, protože to byla prostě ta hlína, jako by se ježením kole jako hmm. rozemlila. A prostě ty auta, co stály blízko té příjezdové cesty, nebo těch jako cesty, tam samozřejmě bylo jako spoustu, tak ty byly úplně totálně zase zasypaný prachem a ještě se začaly jako rigoly, prostě, že ty auta přesně, a teďka se dostal k tomu, jel tam prostě ten pick-up, naložený těma prostě ožralýma Němcema a Němkama s, s lahváčema a teď se to tam okolíbalo takhle v té cestě, bez nechápu, že tam ostatní auta prostě ne, neulámaly nárazníky, protože uh, prostě už to ty kole se tam prostě vyjeli a ty, a ty boule různě. A vlastně uh, zajímavé že i na té na, na ploše, která nebyla úplně jako uhlazená, protože to bylo prostě nějaký jako plochy, které byly prostě po, okolo letiště, tak tam prostě stálo spousta těch nízkých aut, prostě vzducháče v té době neexistovaly hmm. podle mě vůbec. Jako, jestli, jestli ho někdo měl, tak bych se divil, to bych se vsadil, že tam na vzducháče ještě nebyl v té době nikdo. A prostě ty Němci byli spíš jako pod vlivem celý den, že vlastně si to ani neužili a prostě ty, také tam sedli do ty... ty. Říká, to nikdo neviděl, a tady ty týpci, co jezdili v těch, na korbách těch pickupů, tak to možná věděli, protože právě nemuseli chodit a seděli s tím lahváčem a projížděli ty uličky. Prostě... rozhodně si to nepamatovali. No, ale nepamatovali si to. A zrovna takovou fotku nějakou vám určitě budu schopný najít a právě uh, takhle ukázat. Takže Baucen a tady ty srazy, prostě to bylo taková, podle mě, pak něco jako byla mimo, kde prostě, pamatuješ to číslo, my se bavili o nějakých jako nesmyslných číslech, kolik jezdilo auto mimo a v tom Baucenu to muselo být ještě mnohem větší, že jo? Já si pamatuju, že v mimo bylo běžný jako třeba kolem 8000 tisíc aut, no, jo, a takovýhle no. jako čísla. To bylo fakt jako možná, že i víc, jako nechci no. jim křivdit, ale vím, že prostě takovýhle nějaký obrovský čísla to byly. A chci říct, že vlastně tyhle ty německé mega akce, tam kam vyráželi takový ty, ty čestí pionýři, ty, kteří prostě, když řeknu, ta česká scéna nevím, byla malá a vlastně neměli už kde čerpatou inspiraci, tak odjížděli přesně do Německa, do Rakousa, dokonce i do Itálie někteří jezdili na srazy a vlastně vozili si tu inspiraci o tamtud a oni potom vlastně vedli tu českou scénu tady v Čechách. Ať už to byl Robert Žák, i Robert Fabiánek, Bačák že jo, a podobně Bačus. Takže tyhle ty lidi to potom tahali sem a vlastně tam vznikla ta inspirace a předzvěst těch srazů tady u nás. Takže tady se přesně jezdila Mimoň, Hradec, pak taková jako trošku pohodovější akce byly, že jo, pardubice u toho uplavečáků, že jo, u bazénu. Já si třeba pamatuju, relax, důdneška, meeting, relax meeting, že jo, no. pak si pamatuju, Poděbrady třeba jsme to pak je jako malý sraz. A já nezapomenu, to byla doba, kdy já jsem vlastně s tuningem jako začínal, jezdil jsem taky golfem dvojkovým. A ta euforie byla taková, dneska už třeba na to koukám úplně jinak, směju se a... Já jsem tehdy prostě byl úplně blázen, jsem viděl, jak tam lítají ty auta na sprintech a já jsem prostě šel s golfem a jezdil jsem sprinty. Hmm. Do noci jsme jezdili, vždycky došel benzín, tak jsme jeli natankovat, zase zpátky a znova. Dneska sprinty nejezdím, ale dneska už se to jezdí jako profesionálně a je to prostě úplně na jiný úrovni, ale tehdy to byla hrozná zábava. A ta euforie byla fakt taková, že jsem musel. To nešlo jinak, takže jsme prostě jezdili takhle sprinty. To si pamatuju, že se jezdívali sprinty i na 200 metrů, protože 400 metrová dráha tam prostě nebyla. Ale museli si jezdit sprinty z bezpečnostního hlediska to bylo absolutně dneska nerealizovatelné. Tam prostě jeli dvě auta prostě tři metry vedle sebe. Kdyby se cokoliv stalo, no tak samozřejmě nechci domýšlet, ale díky bohu se nic nestalo a byla to prostě tehdy hrozně uvolněná doba, pohodová atmosféra a samozřejmě ty trendy prostě dneska už nás vedou jinam. No. A ještě na ty německé srazy, co se jezdilo, tak uh, vím, že si hodně českých právě majitelů aut vozilo z Německa poháry. A dokonce jsem slyšel, takový ty zvěsti, že vlastně ty Němci už ty Čechy ani jako přestávali mít rádi, protože jim vlastně přijeli Češi a vyzobali jim poháry, protože z Čech jezdila ta opravdu jako elita. V té době prostě se sebralo pět, šest těch jako kamarádů, který měli ty opravdu jako hodně pěkně a extrémně oproti současné době, kde to, kde to fakt je jako jiný, vytuněný auta ze vším všude, včetně těch jakoby opravdu no prostě ty byly do posledního puntíku před, jako upravený a hezky. A vlastně tady ta skupinka těch šesti týpků, co přijela na ten německý sraz, tak si odvezla, prostě každý z nich si odvez nějaký pohár, minimálně jeden. A to bylo taky, taky zajímavý. Jo. To teďka nevím, jestli bys to mohl jako povíst, jako, že by se z Německa někdo, a nevím ani, jak teďka, teďka se se o tom, že v Čechách to, se to změnilo trošičku, ty akce, ty největší obří, prostě hradec, jak říkáš, relax meeting skončil. Tak ty velké akce prostě už vlastně nejsou, mimoň, samozřejmě už není dávno. Hmm a trošku se, to, trošku se to změnilo na takovou klubovou scénu. A ono to je stejně i v tom Německu. A právě, já si myslím, že i v Německu to trošičku už jako není to takový bauce, nevím, netuším. To si myslím, že nemůže být, to jsme se dozvěděli, kdyby tak. byl, jako, takže to už jako se nepořádá takový akce. A hlavně i ty policajti třeba v tom Německu, ano, i v tom Rakousku, že jo, když máš Word, tak jako by přece jenom potom jako jdou trošičku víc. Vím, že byli tolerantní vždycky v těch dobách, jako to docela brali, že taky neřešili úplně, že někdo přijížděl, odjížděl, prostě, ne, že, by chytali hmm. každý. ale vím, že tam byli okolo těch letiště jako policajti a hlídali minimálně to slušné chování na té silnici. A teďka si by to už možná, nevím, jako spousta faktorů je proti tomu, aby se takovýhle akce teďka mohly pořádat. Ale jak to vnímáš ty? Jako myslíš si, že to je jako krok správným směrem, že se to se vlastně transformuje na takový menší klubový prostě akce? Uh. Já se přiznám, já si myslím, že v globálu je to dobře, že to jako prospívá té scéně, že si člověk najde to, co je mu blízký. Na druhou stranu někdy si říkám, že mi chybí takový ty opravdu jako megalomanský akce, kde fakt uvidíš všechno, ať už je to prostě ta špička té tuningové scény, tak auta, který nechci, aby to vyznělo jako zlé, ale že se třeba občas jako, jako zasměje, že to není úplně podle tvýho jako vkusu, ale to je úplně jedno, prostě ty lidi jsou stejně postižený jako ty a ve finále si s ním můžeš skvěle pokecat, ať má auto jakýkoliv. A jako dneska jedeš na sraz, kde je třeba 50 aut a někdy ti to přijde líto, že to prostě máš za chvilku, to projdeš, ty auta víceméně znáš, tyhle ty akce prostě měly, měly svoje kouzlo, byly pestřejší a samozřejmě tak víte, že tam můžeš driftovat a sprintovat a člověk si tam najde to svoje. Ale říkám, jako mě třeba, já mám rád takový ty, ty menší akce, takový ty prostě nějak laděný a takže nepovažuju to úplně, že, te, že ten pokrok je špatným směrem. Jako já mám rád i takový ty spontánní akce, které se prostě vytvoří, takže my se tady řekneme, hele pojedeme po práci umýt auta a ty tam potkáme někoho ještě a to je taky jako takový příjemný, že vlastně řekl bych, že takových příležitostí je teďka tolik, že třeba lidi už na ty jako mega akce ale chtěl bych říct dvě věci právě. Za prvý, mega akce, který zůstávají, je určitě panenský týnec, který prostě je pořád obří, samozřejmě ty auta jsou tam jako různých kategorií a nevím, příbram už snad není, mám pocit. Po příbrami nevím, milovice, třeba milovice, se ještě podržej. No, no, no. Někam jsme si říkali, právě, že jsme s klukama takhle se Skypeu se sebrali a vyrazili. Doufám, že, se to, že se to ne, jako, neříkám, že to proběhne, ale já, by, já mám chuť takhle někam zajet a podívat já se. Já budu jedině jak no. říkám, mě ta, jako atmosféra, no. ať si o kdo chce no. myslí, co chce, tak mě to občas chybí a já strašně rád vezmu auto, naše auta a pojedu s váma kluci na no. nějaký styl těch obřích, monstrozních českých srazů, bez nějakých ambic, nejedeme si tam pro poháry samozřejmě, ale prostě užít si tu atmosféru, zaparkovat auta pozdravit lidi. No. Budeme řešit příjezdové komunikace a tak dále. I když jsem sešel že do Panenčáku je tady nová silnice, vím, že takový ty poslední příjezdovky těsně na ty panelovky, které vedou k těm letištím, bývají trošičku horší. To bychom si museli nějak nejdřív ještě okouknout asi, abych, <laughs> že s Lambem jako není jednoduchý se dostat úplně všude. Ale rozhodně bych i rád, rád jakoby, trošičku si to oprášil, protože teďka, že jo, teďka ty poslední dva roky byly takový zvláštní, že buď tak se vůbec nebyly, nebo prostě opravdu tam byly nějaký omezení, ať už se dodržovalo nebo ne. Takže jsme vlastně teďka neměli tu pří, příležitost, nebo jsme se toho tolik neúčastnili, ale rád bych, kdyby se to vrátil. A chci říct ještě jednu, ale vrátit se k jedné věci, aby jsme ani nezapomněli. Nebo abych já nezapomněl. Protože dřív, ty jsi řekl hrozně, hrozně správně, že vlastně nebyl, in, v podstatě jako internet existoval, že jo, ale nebyly e-shopy, nedalo se to zboží jakoby na ty auta nikde moc objednat, takže tenkrát jsem chtěl na právě na trojku golfa svého spoiler od Riegera. a v podstatě to byla jako nedostupná věc. To prostě scháněl jsem i, ty, i, to, jak říkal, málo těch tuningových obchodů, které se dali spočítat na prstech jedné ruky. A když bych to řekl jednu větu, nechci teďka tohle téma rozpitvávat, ale v podstatě to byl i důvod, proč tady je dneska Escape 6. Hmm. Proč vznikla firma, proč jsem se rozhodnul vlastně v tomhle oboru začít něco dělat, protože jsem skutečně já sám byl frustrovaný z toho, že jsem nemohl prostě si koupit tady, 300 kilometrů od Prahy firma Rieger Tuning v Německu a já chtěl jejich spoiler a prostě nebylo možné ho koupit. Nikdo mi ho nebyl. I ty prodejny, i ty specializované tuningové prodejny mi řekly, no to, tohle, to my to nemáme jako... A úplně, ah, prostě já chci. <laughs> <laughs> Takže vlastně kvůli tomu, uh, ani, aniž teda říkám, aniž bych se rozpovídával teďka, tak kvůli tomu vzniklo Escape 6 a teďka v této době to máte hrozně jednoduchý, ale důležité je to, že vlastně nebyl Instagram, nebyl Facebook, byly nějaký časopisy, hlavně německý, co se, co se tady jako sem nějak v občas a to se dalo nějak, nevím, že občas jsem se s tím i já dostal do styku a tam se čerpala ta inspirace. Na hlavní nádraží jsi si se mohl koupit. Jo? No, na hlavní nádraží je prodávali. VVS cenu, VOP, no. VVS speed, tohle to všechno tam bylo. No a Vlastně byla taková ta doba byla trošičku specifická a divná v tom, což já, jsem, já si stojím za tím, že už tohle se změnilo a už tady není. Tam se i na tu zkušenost. Že vlastně, když si pak na ten sraz, tady v Čechách, nějaký třeba právě jako ten těch začátcích, tak lidi sice, spousta lidí jako mělo to auto nějak originálně udělaný a vlastně ty lidi tam jeli proto, aby čerpali i tu inspiraci, ale zároveň si viděl, anebo si dokonce to někdy bohužel i slyšel od těch majitelů, když si třeba za nima přišel a řekl si, hele, je, ty máš hezký nárazník na tom autě, já bych jel taky takovej. Tak vlastně jako byla tady taková nevraživost jako mírná, že vlastně ty lidi měli pocit, že si vytvořili něco originálního svýho, že vymysleli nějaký, kombinaci nárazníků, světel, zamračený kapoty a už jako si nepřáli, aby to někdo, jak se říkalo, já, já to slovo ani jako bych teďka vůbec nedokázal, ani jako v současné době, i vy všichni, co nás posloucháte, si myslím, že už v téhle době si to ani nedokážete představit, ale oni jako nechtěli, aby je někdo kopíroval. Hmm. Prostě ne, tohle je, ne, ten stejný nárazník se na auto prostě nedáš, protože ho mám já už na autě. A to mi přijde, že jako to je strašně pozitivní, že tady to už si myslím, že úplně vymizelo, nebo až možná, já jsem se s tím už strašně dlouho nesetkal. A naopak, že když jdeš na zraz a chceš si s někým popovídat a zeptáš se ho, hele, jak to máš, tak ti každý, no, říkám, tohle super, prostě v tom, že ti každý řekne, jo, hele, mám to takhle, udělal jsem to takhle, tady to bylo složité, tady jsem musel ještě tady to, tady to jsem musel předělat a takhle upravit. A vlastně má to mnohem větší smysl než dřív, ale ty jako pamatuješ nebo vnímáš tu nevraživost, že tam byla prostě? Já si přesně pamatuju. Proto, ale já tomu rozumím, protože ono, tehdejší tuningová nabídka dílu bylo něco, jako když si za komunistů přišel do sámošky. Jo, prostě byly tam jedy brambory, jeden chleba, jedno mlíko a jedno tohleto, nazdar. A samozřejmě pokud ten člověk na to došách, měl to štěstí, tak to prostě měl, ale chtěl být samozřejmě jedinečný. O tom je tuning, to jsme řešili už xkrát, ty chceš být jedinečný. A představa, že mu prozradí, že ty si skoupil tady spoiler od Seidla, a teď on půjde a nějakým záhadným způsobem se mu podaří dostat ten spoiler od Seidla, tak už nebudeš jediný. Ale dneska, když prostě se podíváš na tu nabídku tu nového dílu, to je jako když přijdeš co do nějakého současného hypermarketu. To je prostě xkrát současný hypermarket. Takže ta nabídka těch dílů dneska je tak pestrá, že aby se člověk tou svojí kombinací úplně přesně trefil, ideálně ještě třeba s lakem a podobně, protože já třeba to vnímám tak, že málo který, já nevím, lakování je dneska tak v módě. Tehdy třeba, když si vzpomeneš, Kawasaki zelená. Ty kolik aut prostě muselo mít tedy Kawasaki zelenou to bylo hrozně těžký být originální. Dneska samozřejmě máš laky, dneska máš prostě různý jakoby foliatek, dip, plasty podobně, máš folie jako takový vrapový. Takže dneska být originální je de facto strašně jednoduchý. Ale zase na druhou stranu, a to doufám, že mi dáš taky za pravdu, v době, když pominu takový ty domácí práce, že si lidi zavařovali doma a dělali si všechno možný, tak v době tohoto tuningu, na který my vzpomínáme, tak když už si nějaký díl sehnal, tak samozřejmě Čína měla tehdy ještě krátký prstíčky, tehdy tady ještě tyhle ty věci nebyly. Takže ty si přesně šel po spoilerech. Od Rigra, od Seidlu, od Kershra. A tehdy to prostě byl pro nás ten vrchol. Žádná jako de facto konkurence tady nebyla. Dneska už samozřejmě tady je prostě miliarda dílů, prostě je toho opravdu nespočet, takže ta nabídka je obrovská, ale věřím, že se spoustě lidem mnohem hůř orientuje v tom, co je vlastně nakonec to kvalitní, to je to, co je to pro ně a tak dále. Ale jak říkám, v té pestrosti je to dneska mnohem jednodušší. Kopírovat je na jednu stranu složitější, protože tě dílo prostě strašně moc a na druhou stranu dneska v době toho internetu, když vidíš nějaký auto, co má na sobě, ty ani nemusíš za tím majitelem. Ty velice jednoduše zjistíš, co všechno na tom autě dneska je. Je pravda, že na Instagramu jsou kolikrát označený ty dodavatele přesně. a tak dále, že to jde zjistit snadno. Hele, my jsme se teďka, jsem před chvíli říkal, že z Německa dostat přesně od, od 300 km firmy vzdálený z Prahy, teď nebo jak je třeba dalená, někde z Klatov nebo ještě jakoby z, z těch bližších míst hranicím. A bylo to ne, ne, nepřekonatelné, nešlo to prostě, jako mm. v podstatě. Jo. I, i, a samozřejmě i ta, i ta bariéra toho procnívání, prostě v tom oboru, jako by se tomu nikdo nevěnoval, nechtěl to někdo nějak moc řešit. A teďka my tady jako dovážíme spoilery, Já, a, a to je takový docela paradox, že třeba na téčku je spoiler z Japonska a řekl bys německý auto a prostě e, jakože najednou to jde vlastně nebo jako samozřejmě zase bych nejradši řekl, jako by díky firmám, který, jako jsme my, kteří se na to specializují a prostě mají tu síť dodavatelů po celém světě, e, ať už je to teda Amerika nebo Azie. Nebo ze zámoří se dá. A, a, tady, a samozřejmě ta Evropa je neskutečně silná, že jo? a to jsou firmy jako charakter, třeba v Belgii. Není to zase jenom Německo. Takže máš pravdu, že to je taková. A ty se tím se si nepoužil ten, to přirovnání, jak říkáme často. Jako když jdeš do, do cukrárny a vybíráš si ty, ty bom, z bomboniery, ty bombonky, prostě jo. a tamhle ten chci, a tady vanilkovou a, a jahodovou, a na, namíchejte mi to. A teďka ta opravdu ta pestrost je prostě neuvěřitelná a opravdu. Samozřejmě vždycky se najde někdo, kdo třeba tu fantazii vlastní takovou nemá. A, a, nedokáže si představit, jak to bude vypadat, takže se stejně nestačí mu vidět nějaký spoiler někde na fotce a třeba to vidí na tom srazu na vlastní oči a řekne, jo, to se mi líbí a chci to samý, ale jak říkáš, to se ztratí v, hrozný, v tom hrozném množství prostě dalších aut a i ta, třeba ta kombinace těch jednotlivých dílů. Já si pamatuju, tenkrát prostě byla maska od Bonráta, nárazník od Sajdla, Světla od čirý, byly helej, že jo? A prostě čerá optika, že trojka golf neměla čerou optiku originál. A, a, a mračení. A za mračení, tam myslím, že taky dělal Bonrát, jako to, to, mračení té kapoty, prodloužení kapoty. Mm -hmm. A vlastně ta, jako ta kombinace toho čumáku u trojky golfa byla daná. A vlastně všichni, všichni, šli po ní a všichni se jí snažili napodobit. A pak jako je to na jednu stranu možná, to mě nikdy nenapadlo, ani když se o tom teďka bavíme, že takhle pak bys opravdu přišel na ten stras a ty auta by vypadaly zase všechny stejně. Tak možná tam jako z toho pramenila ta, ten nevraživost těch, kdo to první nakombinoval, takhle ty díly, tak samozřejmě tu samou kombinaci prostě. Kdyby někdo měl stejný nárazník, ale měl jiný světla, jinou kapotu, jinou masku, tak už třeba by to nebylo takový. Ale vím, že tenkrát jako opravdu všichni chtěli napodobovat ten jeden styl, že byl fakt jako krásně vymyšlený a oni vlastně neměli ani možnost vidět jiný. Hmm. Ale pak si viděli, jak to lidi zahánili vlastně do opravdu do extrému. Teď oni k tomu přidávali mřížky že jo, ze sprintera na chlazení, aby to auto bylo trošičku jiný. Teď přesně, ty ty máš můj spoiler, můj nárazník, moje světla, tak já rozeberu svoje světla a celý je vy prostě, tak byly vylakovaný světla s airbrushem takže pak se dělali různý, že jo, pak kluci předělávali ty nárazníky, protože prostě tamhle ten kluk má taky sajdla, jako mám já, takže já tady zavařím mřížky, tady udělám přesně zlatý lišty prostě do nárazníku a podobně. Takže pak z toho vznikly další jako a další no. variace. A z, a uříznu zadní světla u trojky Golfa, snížím je prostě jako vyhodíme blinkery. Dám že jo, jak jsme se jo, bavili o tom nádež. tankování za světlem a prostě si věci. Ale ne tak jak, jak kdybych tohle to chtěl uzavřít, je to téma, tak samozřejmě k tomu dopomohly právě ty srazy, že ten tuning se vlastně by rozjel, lidi měli inspiraci, dále to jakoby tlačilo k tomu a motivovalo k tomu vlastně ten tuning jako posunout někam. Teď se to tak trošku sklidnilo, řekl bych. Ale já to vysvědlu, sleduju celou dobu, že to jde jako nahoru dolů pořád. Že se některé trendy se vracejí zase zpátky, což je taky dobrý. To je možná k oblečení. Mm. A tak, tak se nechme překvapit, to, co, tady bude prostě zase, no, kam až se posuneme dál. Já tě rozhodně zhruba tak za 14 dní překvapím, nebo teď už to vlastně v době vysílání toho podcastu nebude za 14 dní a já ti ukážu, že se to neslumilo a že ta tuningová scéna evropská je pořád pěkně extrémní. Tak. To, to, jsem teď opravdu vůbec netuším, co má David na mysli. Nechám se rád překvapit a pokud tu bude něco zajímavého, tak si myslím, že i vy se dozvíte, co, o, čem, o čem David mluvil. No, já jedu na jednu tuningovou akci, Jo, jo, jo. Evropskou, obrovskou, slavnou a v tuhle tu chvíli považuji za evropský číslo jedna a tam bude taková všeho chuť, že se strašně těším, co budeš říkat na, na fotky aut, které tam budou. No tak si o tom určitě popovídáme v dalším podcastu. Až se vrátíš, tak to chci slyšet a určitě i ostatní, co následují, protože Jestli říkáš, že to je, já tuším, teda už teďka, když to takhle na, na naťuknul, ale ne, nebudeme teda prozrazovat a až to proběhne, tak to můžeme schrnout, můžeš pak říct, co zajímavého, originálního, nového a extrémního si, si, tam viděl. A eh, jak říkám, tuninka chce, byly, jsou a budou, možná se budou měnit, ale doufám, že my jako Escape 6 minimálně jednou krát za rok vám nějakou akci uspořádáme a stejně tak se i my, doufám, víme. začneme se objevovat taky teďka víc, jak, jak říkám, jak, jak doba dovolí a příjezdové cesty <laughs> na, na různé akce dovolí. A, takže samý Pozitivní věci máme před sebou. Určitě a těšíme se na vás, na všechny, že se s vámi potkáme na těch srazech. Pošlete nám nějaký tipy, to je moc dobrý. Pošlete, no. Napište nám tady na ideálně, já vím, že někdo, někdo z vás nás sleduje třeba jenom na ty podcastových platformách, ale ten podcast, pokud nás jenom, jenom posloucháte a nevidíte, tak my tyhle podcasty máme i na YouTube i s obrazem. A tam ideálně, když byste nám na YouTube napsali do komentářů nějaký typy, na který tuning RAS by jsme mohli přijet, pokud tak nějak odhadněte, jestli přizdová cesta tam dovolí zajet lambu a třeba to klapne, třeba se nám ten termín bude hodit a někam dorazíme. S radostí. Tak se budeme těšit na nějaký z akcí. Čau s váma. Čau.